Budete muset své názory poopravit. To jsou vědecké názory. Doktor Batibius, lékař oddaný starým naukám. Ovšem, já obdivuji tu vaši houževnatost, doktore. A tady přichází konstruktér Arthur Cox Chotí, paní Arabelou Gogovou. Drahá, dovol, abych ti představil svého přítele, pana Elsona. Těší mne, má dcera Ele. Pan Elson se proslavil svými objevy v nauce o jedech. Byl jmenován předsedou všech nových amerických spolků střídmosti od toho dne, kdy změnou vědeckých názorů Předvídanou změnou bylo najednou prohlášeno, že jediným hygienickým nápojem je čistý líh. A paní Arabela Gogová. Náš pan hostitel. Pan Ondřej Marky, drahá. Panu Elsonovi bude jednou lidstvo zavázáno za ten filantropický nápad, aby voda přiváděná vodovody do lidských příbytků byla uměle znečišťována tak, aby pak nebyla pitná a hodila se jenom umývání. Právě jsme o tom hovořili. Říkal jsem totiž tady panu Elsonovi, že po všem tomu jeho alkoholu u něho pozorují alkoholický přehluk. Nesmysl. To, co vidím, nelze popřít. Co je to tam za tlačítko, příteli? Zvonek na obsluhu. Možná namítnete, že jde o pouhou bystrost zraku. Podřihl byste byl laskavý svůj dolní lístek před očima, doktore? Užíváte jmenové střely dum-dum! No to se musí zapít. Arabelo, ukončeme tento poněkud trapný rozhovor. Jsou zde dámy. Hovořme ku příkladu o lásce. Tak se alespoň vyhneme těm trapným debatám o obchodech, že? Láska. Láska je akt nemající významu, protože je možné opakovat jej nesčetněkrát. Mluvím vážně, pánové. Ale já jsem se domnívala, že láska je cit. Možná, milostivá, stačí dohovořit se na tom, co rozumíme pod pojmem cit. Ale opakování nějakého životního aktu má za následek odumření tkání. Odumření tkání nebo jejich intoxikací se říká u nás. Ovšem, opakování vytváří zvyk a obratnost. Hurá, trénink! Imunita. Výcvik! K poctě zbraň. Raz, dva, tři. Henrieta Sinová, herečka. Bravo! Tak je to správné. Slečno, chcete-li ovšem počítat i dále až do vyčerpání nekonečné řady čísel. Nebo, aby to bylo kratší, do vyčerpání lidských sil. Lidské síly, milostivá, nemají mezí. Mé motory se ovšem zastavují, když už nemají benzín. Moment! Bylo by možno vymyslet nějaký pokrm pro lidský motor, který by stále jej posiluje, do nekonečna oddaloval svalovou a nervovou únavu. Nedávno jsem vyrobil něco podobného. Zase ten váš perpetual motion food? Živná látka pro ustavičný pohyb. Ostatně účinky mého perpetual motion food můžete posoudit jako prostý pozorovatel psychických i fyzických výkonů, aniž
budete nucen osobně okusit jejich nepříjemností. Pozítří začíná závod, při němž bude cyklistické družstvo, živeno jen a jen mým vynálezem. S čím závodí to družstvo? S vlakem. A odvažuj se tvrdit, že má lokomotiva dosáhne takových rychlostí, o níž se nikomu ani nesnilo. A trať je dlouhá? 10 000 mil. 1690 000 kilometrů, 210 metrů. A taková čísla to už nic neříká. Je to víc než vzdálenost z Paříže k Japonskému moři. A protože mezi Paříží a Vladivostokem nemáme přesně těch svých 10 000 mil, 1690 000 kilometrů, 210 metrů, obracíme ve 2/3 cesty mezi Irkutskem a Strienskem. Tak to je alespoň cíl v Paříži, to je lepší. Jak dlouho to bude trvat? Na závod počítáme 5 dní. To je ovšem hodně dlouhá doba. A co je to vlastně ten váš Perpetual Motion Food? Jistě uznáte, že to nemohu říci. Snad jen, že je vyroben na podkladě strychninu a alkoholu. No, strychnin ve větší dávce je posilující lék, to je snad dobře známo. Ale alkohol na posílení závodníků snad žertuje. Lidské síly jsou patrně nevyčerpatelné. Důležité je jenom dohovořit se, jak to před chvílí správně řekl jeden z pánů. Bylo by tedy zajímavé zjistit, kam nakonec té nekonečné řady čísel klade mužské pohlaví nekonečno. Arabelo! Pánové, četl jsem, že Kato starší určoval číslem 2, ale to bylo jednou na jaře a podruhý na podzim. Zapomínejte, milí muži, že to byl taky 60letý stařec. No to je hodně přece, ne? Pánové! V Herkulových pracích je psáno, že král Lysius nabízí Alcidovi pro jednu noc svých 30 panenských dívek a přitom si zpívá. Co 30 Na tebe, to je hrou, by se zdálo. Já omlouvám se, že ti nabízím tak málo. Nemýlím-li se ve svých klasických vzpomínkách, myslím, že autoři Herkulových prací mytologii patrně zličtili. Tuším, že v Diodorovi Sicilském je psáno Herkulem unadocte quinquaginta virgines mulieres redidise. A to je co? 50 panen. Tentýž Diodor, drahý doktore, zmiňuje se také o jistém Prokulovi. Ano, o muži, který si dal svěřit 100 sarmatských panen a k tomu, aby je mohl, jak pravý text, constuprare. A to znamená? Sprznit! Vyžádal si jen 14 dnů. Mohamed se v Koránu chlubí, že v sobě združuje sílu 60 mužů. To ještě neznamená, že by mohl pomilovat 60krát ženu. Nikdo už nepřisazuje! Mám pocit, že hrajeme Manilu, ale tato hra je méně vážná. Nehraju. Generále, a co když jste byl v Africe? V Africe. To bylo něco jiného. A pak nebyl jsem tam za války. Je možná, že za války tam jednou nebo dvakrát nějakému tomu znásilnění došlo. Jednou nebo dvakrát. To je také číslo, to jsou dokonce 2 čísla, mluvte přesně. Jsem řekl jen tak, pokračuj tedy. Byl jsem v dobách míru. A co je po francouzskou dobách míru? Chovat se jako divoch, či spíše importovat tam civilizaci a to nejschudnější sní francouzskou galantus k ženám. Však také domorodé ženy, když slyšeli, že se blíží naši vojáci, volali: Francouzi jsou zase tady, my je pěkně! Generále! Mám mladou dceru. Myslel jsem, že ty hovory o těch číslech, tak... Bavíte se o obchodních záležitostech, pánové? Pravda. Pravda, Bože. Měli jsme raději vyslechnout doktora, milé dámy, místo toho, abychom tady poslouchali všechny ty nechutné odborné řeči. Inu podle lékařských výzkumů
Jsou toho lidské síly schopny 9krát nebo na nejvýše 12krát za 24 hodin? Ale to je zcela výjimečné. Jest nahlasateli bezmezných lidských sil, aby odpověděl lidské vědě. Lituji, že své přesvědčení, nechci je úplně překroutit, nemohu přizpůsobit veřejnému mínění. Ale já jsem opravdu přesvědčen, že jistě jen hrou by se zdálo nejenom obcovat s 30 nebo 50 panenskými dcerami krále Lysia, ale také porazit rekord toho Indiána, tak velebeného Theophrastem Plíniem a rétorem Aténou, který, jak podle těchto autorů píše Rabelais, dělával to pomocí jisté byliny v jednom dni 70krát i víckrát. No, to je 69 Septuagento coitu dorase, divididem kontaktu herbeku juzdam. Myslím, že toto je ta Plíniova věta podle Theophrasta. Příjemnější domnívat se, že slova jistá bylina připojil nějaký opisovač, aby tím uchránil ducha čtenářů před ohromením, jež mu připadalo patrně příliš prudké. Indián! Rudoch s tomávkem a se skalpí jako poproví. Ne, mé dítě. Byl to vlastně i, ale ze mě přitom nic neznamená. Jsem stejného mínění jako vy, ta Rabelaisova věta zní velebně, int tak velebený Theophrastem. A byla by škoda, aby to nebyl opravdový Indián, delavarský nebo huronský, aby vaše imaginární dekorace byla uskutečněna. Int, skutku, kdyby nepravděpodobnost nebyla tak zřejmá, Indie je země různých prostředků dráždících smyslovost. 20. kapitola v 9. knize Theophrasta z Erosu je skutečně věnována dráždivým prostředkům. Ale opakuji vám, já si myslím, že ani ta bylina, ani vlas toho muže nemají žádný význam. Že dokonce ještě spíše nějaký běloch. Ale u mužů z neznámých zemí by se zdál méně neuvěřitelný, méně zvláštní ten hrdinský výkon. Protože, jak se zdá, je to jakési hrdinství. Buď, jak buď. To, co udělal muž jeden, může udělat také druhý. Víte, kdo první řekl tu vaši větu? Co to? No to, co si tu brumláte pod fousy. Co udělal muž jeden, může udělat muž druhý. Hrome, na to jsem zapomněl. To je v dobrodružstvích barona Prášila. Já v toho Indiána věřím. Maminko. Chlapeček nebo holčička? Nadsamec! Jako prastric Arthur Ludwig Samson de Lorraine?
jistější, než zabíjet osoby slabší, je napodobovat je. Další život si douchovají silnější, protože jsou sami. Je velmi těžké přizpůsobit svoji duši k podobě duše svého domovníka. Ale mámo... Dobře, že jste mi to připomněl, generále. Vaší zásluhou jsem byl poctěn návštěvou pana Williama Elsna, je to velmi významný učenec, že ano? Prosím vás, drahí příteli, co to taková chemie je? Je to nějaká fotka, jejíž kopii si bez tak nemůžete dát za rámeček. A ta dívka slečna Elsnová. Taková nepatrná ženuška. Generále, myslel jsem, že je ve vás trochu víc francouzské galantnosti. Co? Ale to není cesta k mému domu. Já bydlím svatého Slupici a pojďte do vás domů. Jsme u cíle. Jde to. Šertu. U vás? Nebo u mě? Šakali! Kdy jsme se sem dostali? A to jste měl, příteličku, říci, že bydlíte v zoologické zahradě? Leda, že byste zde měl milenky, nebylo by to nic divného. Jste příliš výstřední, mohl jsem to tušit. Nebydlím zde a nemám zde ani milenku, ale bydlí zde něco dost silného, aby si s tím mohl pohrát. Chci zabít tu potvůrku. Jakou potvůrku? Potvůrku. Kilometr! Je to plné čísel, plné síly. Chci to zabít. Pozor, pozor, příteličku, to by se dopustil přečinu rozbití všeobecně prospěšné věci. Zabít s úředním dovolením. Pojďte, madam. A teď uprkem! Ten dareba mě dokázal ošálit si, dokázal najít pokažený přístroj! Má návštěva je společensky neslušná.
Indián, tak velebený Teofraste. Hádejte, proč věřím v toho Indiána. Protože nikdo jiný v něj věřit nebude, naštěstí. Ostatně na veřejnosti bych to nevěřila. Kolik jste měla milenců? Máte rád čísla? Budiš. Je jedno promile naděje, že Indián existuje. A tato možnost mi stála za to, abych sem přijela. Je 1000 pravděpodobností. Tak kolik jich bylo? Ale oni nebyli, milý pane. Lež je klasicky ženská, nicméně neurčitá. Neznamenali nic pro veřejnost, která o ničem nevěděla. Ani pro mne, protože já jsem snila dále. Absolutní milenec musí existovat, protože žena na něho myslí a dokáže si ho představit. Stejně jako pro nesmrtelnost lidské duše jediným důkazem je, že lidská bytost po ní ze strachu před úplným zánikem touží. Oude ipsissima verba sancti Thomas. Já tedy v něho věřím proto, že je to nepochopitelné. Stejně jako věřím v Boha. Indián jako milenec říkáte? Pravým v množném čísle říkáte nikoliv z přílišné uctivosti. Nýbrž proto, že ve vás cítím, že je několik. Indián, to je zvědavost nebo literatura, není to nikterak zábavné. Vyžaduje to mnoho drobných opatření. Tak počínají s číslem například 11, abychom mluvili jenom o začátcích. Krátce předtím, než se muž rozloučí s lidskými silami, požitek je patrně skoro stejný, jako zažívají zuby pily, po níž jezdí pilník. Je nutné vypomáhat si různými mastmi a obklady. Počínají s 11. A potom? Potom je někde daleko v řadě čísel okamžik, kdy žena s úpěním zakrouží kolem své osy a začne běhat pokojem jako otrávená krysa. Indián je? A nebo možná ve skutečnosti není, to je prostší. Ty nemáš srdce. Já nemám srdce, madam. Pak jej nahrazují patrně něčím, protože jste přišla. Máte ráda květiny? Zbytečně se namáháte. Zítra odjíždím. Zbadli. Málem bych zapomněl. Velký závod. Všechny růže ořezat. Vodorovně položení na závodní pětce. Obyčejný závodní typ 1920 bez řídítek. Pneumatiky 15 mm. Rozpětí 57 metrů 24. Tváře mají níže než sedadla. V maskách, které nás měly chránit před větrem a prachem. Vyrazili jsme po nekonečné závodní dráze v délce 10 000 mil souběžně ztratí. Ponížel rychlík. Vyrazili jsme zatímní rychlostí 120 km/h. Byli jsme připoutáni ke stroji, z něj už jsme neměli slést v tomto pořadí. Vzadu já, Ted Oxborough. Přede mnou Julie Jacobs. George Webb. Sammy White. Černoch. A nakonec vedoucí našeho družstva Bill Gilby! Jemuž jsme ovšem čertem říkali 10. Gilby, poněvadž měl za nás za všechny zodpovědnost. Cíky, cáka, cík. Nejlepší to je ovšem to trpaslíka Boba Rambla, který měl za námi jet při věsném vozíčku a svou vahou zatěžovat nebo odlehčovat zadní kolo. Lokomotiva jako pořádně velké dobytče pásla se stále na stejném místě zorného boje. Ani nepopojíždíc, ani neohýbajíc. Nebylo na ní vidět, že se pohybuje. Leda snad na jedné trošku se zakrývající části pravého boku, kde se patrně míhalo táhlo. To vše vypadalo jako klidná říční hladina.
Tichý rovný pruh závodní dráhy byl podoben řece a krčivý sukot lokomotivy se podobal učení vodopádu. Jenom na okamžik jsem zahlédl veliké, světlavé oči slečny Elzonové, první kufnětového vozu, jediného, který se mohl spatřit bez nebezpečí, že bych si vykroutil krk. Sami vajci do rytmu našich nohou pobrukoval dětskou písničku a do pusté noci za námi zděl pistolový hlas slabomyslného Boba Rambla. Ten trpaslík chtěl patrně vyjádřit svou hrdost nad tím, že v přívěsném vozíčku za námi jede směšná postavička a tak volal. Něco za námi jede! Něco za námi jede! Rychlost, desátníku! 250! Něco za námi jede! Vůně těch růží, které se tak nenadání objevily odkud si zvenčí, se vznášela klidným vzduchem z závětří. Příštího dne se ta záplava květů objevila znova. Měl jsem pocit, že jsem zešílel, ale mou pozornost upoutala příhoda mnohem vážnější. Utrhujeme se! Utrhujeme se! Utrhujeme se! Utrhujeme se! Julie Jacobs seděl z koleny asi yard vzdálený od kolem jich a byl vzájemně spojen aluminovou tyčkou. A tento Julie Jacobs se najednou začal chovat tak, jako byl bavil zpomalovat a tím mi nepříjemně srážet má kolena do brady, takže jsem byl nucen vážně napínat svaly. Kotník měl strnují a Uncle Play nebylo možno pozorovat. Kromě toho jsem si delší dobu nevšímal zvláštního zápachu. Přisuzuje jeho krátkým černým kalhotám. Do nich, stejně jako my všichni ostatní, vykonával své přirozené potřeby do valchářské hlíny. Najednou mě padla myšlenka, při níž jsem se zachvěl. Julie Jacobs je mrtev! Julie Jacobs je mrtev! Julie Jacobs! Na to kašu! Strhněte Jacobse sebou! Jeďte se, prasáku! Jeď! 10krát se byli pokušeni očrovat matice, ale mrtvý byl přivázán, připečen, připlombován, připoután k sedlu a pak byl by mrtvou vahou. Zavázal se, že pojede v čestném závodě, že v případě prohry zaplatí $25 000, které budou postupně strhávány z dalších závodů. Mrtvý by nemohl závodit. Nemohl by tak dlouho zaplatit. Je možné šlapat a spát přitom. Je možné šlapat a umřít přitom, to je stejně nezávadné. Tak tedy náš milý Julie Jacobs šlape. Napřed neochotně pozorna v tom nalézá zalíbení, vrací se Uncle Play, takže nakonec už šlape šílenou rychlostí. Zetrvačník! Za chvíli pojede jako šílený! Hip, hip, hurá! Julie Jacobs, hurá! Hip, hip, hurá! Julie Jacobs, hurá! Hip, hip, hurá! Julie Jacobs, hurá! Něco za námi jede! Jsem opojený, úplně opilý alkohol Perpetual Motion Foodu a zároveň jsem jim vystřízlivěl. Nějaký zvláštní cyklista jel před lokomotivou, jeho kolo bylo nový závodní typ s uzoučkými pneumatikami a rozpětím, ještě větším než na naší závodní pětce. Poháněl je hravě, jako by šlapal na prázdno. Cíl na dohled! Přitlačte! Hip, hip, hurá! Julie Jacobs, hurá! Hip, hip, hurá! Julie Jacobs, hurá! Hip, hip, hurá! Julie Jacobs, hurá! Tak jsme to přece jenom dokázali! A ciky, caka, ciky, caka, cik, cik, cik! Tak vyhrála pětka Perpetual Motion Foodu závod na 10 000 mil. Ale ani desátník Bill Gilby, ani George Webb, ani Sammy White Sherlock, ani Von Bramble
Ani tuším, čeho víc jako v zelenom světě. Ani já, teď od Zborou, který zde za ně za všechny stojí na tomto místě. Nikdy jsme se neutěšili, jsme po příjezdu ke sloupu, který označoval cíl závodu. U něj už nás ostatně nikdo ani nečekal, protože nikdo nepředvídal příjezd tak brzy, našli ten sloup ověnčený červenými růžemi. Ano, tými ďábelskými růžemi, které značkovaly celou trať závodu. Nikdo nám dokázal povědět, kdo byl ten fantastický cyklista. Drahý doktore, nezazlívejte mi už mé paradoxy. Indián je nalezen, žádný učenec není hoden tak jako vypít jeho teofrastem, no jejda, ani to, aby zaujal, jak se to nedá nazvat stolici. Stolici v oblastech nemožnosti. Přijďte tedy dnes večer. Ondřej Marky. A to poslal také 7 hlavním kortizánám, nejvíce hodnoceným na milostné burze dneška, adresu tohoto zámku a návštěvní hodinu napsanou stříbrnou minci na bankovku. Přestože zakázáno vkládat peníze do obálek. Jen pro muže. Nepozval jen Williama Elsna. Zřídka kde chodí bez dcer. Zatímco dceruška. Jaký je toto zase vtip? Jde prostě o to, kontrolovat Indiánů v pokusu o překonání Teofrastem tak velebeného rekordu v průběhu 24 hodin od půlnoci do půlnoci. Zvolil jsem proto hlavní dvoranu, vede do ní kulaté okénko ze sousedního pokoje. Tím můžete pozorovat, co se v ní děje a že se vše děje správně. No a kde je ten Indián? Vy jste že už přijeli a Indián mám přijít každou chvíli, nakonec si bude starou! A kde jsem držel Marky? Krásný chlapík. Ten je. Holky, není báječně, že ho vynálezli na to, že je zase v módě to, co se nosívalo před 20 lety. 4 opasky ve šronovačce, 2 vpředu A 2 na bocích. A ty 2 vpředu znamenají zbytečnou ztrátu místa. Čas. To je mi jedno. Mám právo říkat, že jsou báječné. Já sama je nenosím. Cože? Ty nosíš krátké punčochy. Ten divoch. Nežertujte. Ten chlap je zatraceně krásný. Mně se zdá příliš mizerně zbarvený. Měl by se nechat obílit.
Černocha nikdo nenabíjí. Za chvíli budeme mít všechny možnost odbarvit ho. Až za chvíli. Teprve až po vás. A to jenom zbydeli něco, protože doktor říkal, že tam půjdeme v abecedním pořadí. A to já přijdu na řadu jako poslední. Že? Někdo sem jde. Co to znamená? Jsme tady zavřené! Otevřete! Indiáne! Indiáne! Otevřete! Jen žádné halucinace. Žádné halucinace. Konečně sami. Ellen, je to možné? Konečně sami. A co těch 7 děvčat, co za chvíli přijde? A doktor, co nás bude pozorovat? Tvé ženy jsou zde? Zde je klíč od tvé nedobytné pokladnice na ženy. Kolik je jich ve vás? Zeptal se mne jednou někdo. Je to docela prosté. Je jich ve mně 7. Stačí to pro vás, můj Indiáne. To je šílenství. Nuže Indiáne, věda nás pozoruje. Věda. S velkým B. Konec konců, víš, zda jsem Indián. Budu jí možná. Potom. Nevím nic. Budeš jí a potom jí už nebudeš. Budeš víc než Indián. Víc? Co to znamená? To je jako prchající s tím toho závodu. Víc, to už není nic přesného, to je dále než nekonečno, neuchopitelné, fantom. Do díla, mistře! Pro jisté muže jsou všechny ženy panami. Sadisto. Po 10. čísle je třeba, jak jste mistře řekl, ošetřit rány různými mastmi. Po 11. později. Ne, hned. Lidské síly. dole dělají? Ale jistě nás slyšeli. Irokézi, miláčku! To je blbé, jsme tady zavřené. Indiáne! Ovná, jestli já jdu spát. Milé dámy, zdá se, že se tam bez nás obejdou. Držu holoutku. Je tady strašné vedro. Svlékněme se, děvčata. Svlékněme se! Svlékněme se!
Poučka. Bůh je nekonečně malý. Neboť, aby byl Bohem, jeho tvůrčí dílo musí být nekonečně veliké. Je to bod. Quod erat demonstrandum. Je známo, že v člověku jsou dvě části. Jedna zjevná, podrobená zániku, souhrn orgánů, jim říkáme tělo soma. A v této pomíjející části je zároveň i ten drobný rozruch, pohyb, který z ní vyplývá a jmenuje se myšlenka nebo nesmrtelná duše. Část druhá, mikroskopická, přecházející od počátku světa z pokolení na pokolení, jmenuje se zárodek, vajíčko, germen. Zárodek, to je ten Bůh ve dvou osobách. Bůh rodící se ze spojení dvou nejmenších živých věcí. Z polobuněk, to je ze spermatu a z vajíčka. Je jich 18 milionů královen, polobuněk samičích, které čekají v hloubi svých jeskyní. Jsou nekonečně mužské. To v jiných hrozných snech jsou miliony bohů, nositelů síly, kteří prvního dne stvořili Adama. Kdykoliv se Bůh a bohyně chystá spojit, přitahují k sobě světlým soucitem. Bůh a bohyně se chystá spínout a z tohoto spojení bude stvořen svět. Ten maličký, v ledě korálový Buddha, zakrývající se své oči malou ručkou podobnou hvězdě. Tu se muž a žena probouzejí, šplhají se na nebesa a drtí bohy tu vyzýhavě. Nebylo to nijak zábavné. Jenom 2,80. Kdo jsi? Lidský tvore. Vylidnění, to už jenom prázdné slovo. Aj prázdné slovo. To prázdné slovo. Vlast může nyní počítat ze 100 korunových obránců denně. Jenom 2,80krát. Ale dá-li si laskavě tady indián záležet, bude to za 24 hodin, i když vezmeme v potaz 6krát za hodinu 144 minut. A méně by stačilo. Tento počet může být libovolně znásobován oplodňováním umělým, a to i bez přítomnosti zde. Autora, jehož jste vy, milý doktore, vydavatelem. Já si objednávám jeden přepichový výtisk. Ne. Cože? vám to Nevěděl děti? To je nedělat. No vždycky chtějí ti, kteří nemohou. Ano. Konečně jsme hotovi s tou sázkou pro potichu pana Teofilse. Ale ještě jsme se nemilovali sami pro sebe. Při prvním čísle v kole má milá ztrácí barvu. Při druhém čísle v kole má milá ještě zpívá.
vole. Má milá. Ellen je mrtvá. Co mi z ní zbývá? Indián je tak velebený Teofrastem. Vždy a stále v sobě poneseš vzpomínku na ní. Na rozkošný obraz živé ženy. Skoro ještě než rozkošnější než žena živá. Poneseš jako indián. Lovec skalpů. Zbožňuji! Doktore, proboha! Doktore, má dcera! O ne, to je příliš. Kdebák na takové věci ženy neumírají nikdy. Doktore, říkal jste rozkoši. Spatřil jsem, jako bych měl pod mikroskopem, nebo pod lékařským kukátkem. Spatřil jsem tváří v tvář nemožné. Vlasy. Miluji ho. Miluje tě. Miluji ho. Tě tady nemiluje. To není člověk, to je stroj. Pane, dávnověk mýval své nápoje lásky, bylo by třeba přinutit jeho duši k lásce. Svatí poustevníci znávali přístroj, který možná odpovídá tomu, co my chceme? Ve svatém Jeronýmovi stojí. Tvá síla, démone, je jistě velmi velká, když si tak poutá na držem, měkkým pásem a lanem. Nějaký elektromagnetický přístroj? Dokázal byste něco takového se strojit? Pane Kuku, stroj, který by probouzel lásku. Je-li Ondřej Marky nějaký stroj nebo nějaký železný organismus schopný měřit se stroji, mohla by naše společná práce, doktore, pan Elsne, postavit stroj proti stroji. Pro záštitu vědy, lékařství a lidstva. Pro záštitu vědy, lékařství a lidstva. Miluji ho. Zločinci v Americe bývají obyčejní poprováni elektrickým proudem o síle 2200 V. Smrt je okamžitá. Tělo se práží a jeho smrtelně křičovité záchvěvy jsou tak děsivé, že to vypadá jako by stroj, který je zahubil, dorážel na mrtvou tak, že ji zase křísí. Muže, je-li do člověka vpuštěn proud víc než 4krát tak silný, to je asi 10 000 V, neděje se vůbec nic. Ano, a voda z nádrží na tomto zámku. Ano, voda z nádrží na tomto zámku pohání dynamo o síle 11 000 V. Dovolíte jistě, abych proud pustil já. Moment. Co je?
To je, že je-li možné, že tento náš výmysl dá žádoucí výsledek, je také možné, že nedá žádný výsledek, nebo nějaký docela jiný. A potom byl to sestrojeno trochu moc rychle. Tím lépe. Bude to pokus. Experiment. Zbožňuji! Dá se, že Marky ví, co od něho ten stroj chce. Co se to děje? Pracuje to podle výpočtu! Jsou-li spojeny dva elektromagnetické zdroje, ten z nich, jehož potenciál je větší, nabíjí zdroj druhý. A je to vlastně docela přirozené, že v těchto dobách, kdy kovastroj jsou všemocné, je jistě třeba, chce-li člověk i nadále žít, stal se silnější než stroje, stejně jako musel být si silnější než dravá zvěř. Pakliže stroj opravdu vyrábí lásku, je tedy nutné matematicky předvídat, že se právě stroj zamiloval do člověka. Úžasné. A já spojím dynamo z baterii akumulátoru. Škoda, aby tato neočekávaná energie přišla na zmar. Jo, počkej. Co se stalo? Co se stalo? Co to je? Doktore, svítilnu. Máte také svoji svítilnu? No měl jsem. Koukru člověče, co jste to zase vyvedl? Co jsem to spojil? Přidám, přejdu, spojíš, víckrát rozpojuj. Tenkrát tu svítilnu. Já jsem něco spojil.